Jsme v partnerském kadeřnictví firmy Babyliss, Fifth Avenue a představíme si narovnávací kartáč. My jsme si tady dneska připravili modelku, která má přirozeně vlnité vlasy a rádi bychom vám představili nový produkt, narovnávací termokartáč Babyliss, který dokáže vlasy nejenom naprosto vyhladit, ale z 50% i vysušit. Jak to funguje, narovnávací termokartáč? Úplně jednoduše zapnete podle typu vlasů od 1 do 3 a začnete jim vlasy pročesávat, ať už suché, anebo z 50% vlhké. Tento termokartáč dokáže i to, že ty vlasy se po něm krásně lesknou. Můžeme se podívat, jak funguje? Určitě. Jeho nahřátí trvá zhruba do 30 vteřin. Poznáme to nějakým zvukovým signálem, nebo je tam kontrolka? Je tady kontrolka, která přestane svítit a v tu chvíli je kartáč připraven. Při narovnávání vlasů je potřeba nějaká speciální činnost, nebo stačí jenom takhle jednoduše učesat? Stačí zcela jednoduše pročesávat vlasy. Není potřeba vůbec žádná speciální technika. Samozřejmě záleží na tom, nakolik vlasy jsou vlnité nebo kudrnaté. Od toho se odvíjí, kolikrát ty vlasy je potřeba pročesat. Vzhledem k tomu, že jsou nahřáté i hroty, nebo především hřejí hroty, tak je to opravdu zcela jednoduché. Můžete jim přejíždět po povrchu, i z hustoty vlasů, efekt je pořád stejný. Záleží jen na vás, jak dobře se vám kartáč bude držet v ruce. Můžete jim projíždět pomalu nebo rychle, podle toho, jak žádoucí máte uhlazení vlasů. Vidím, že kartáč neelektrizuje vlasy, je vybaven ionizací. Ano. Jak dlouho trvá takové narovnání vlasů tímto speciálním kartáčem v porovnání s klasickou žehličkou? Vzhledem k tomu, že tento kartáč můžeme používat i jako fén, opět při 50% vlhkosti vlasů, je ta úprava velice rychlá, 5-7 minut. Tady jsme v kadeřnictví, v profesionálním prostředí a domácí použití je úplně stejný? Úplně. Úplně. Ničím se neliší. Klientka si stále pouze vlasy pročesává po směru růstu.